Co mají společného ekonomka a herečka? Podle mě se obě ženy nebojí jít proti proudu, vykračovat ze zaběhnutých schémat a angažovat se ve veřejném dění. Těším se na jejich vzájemný mešap. Já jsem Michal a tohle je můj mashup, tedy prolínání nejenom dvou melodií, ale hlavně dvou zajímavých osobností. A jsem moc rád, že mé dnešní pozvání přijali herečka Bára Hrzánová. Dobrý den. Dobrý den. A ekonomka Danuše Nerudová. Dobrý den. Dobrý den. A srdečně vítám diváky tady v sále divadla NOT. Dobrý den. Dámy, jedna z věcí, proč jsem si vás pozval, a která mi přijde, že vás dvě spojuje, je to, že na mě působíte velmi jako přímně, rázně, že se nebojíte jít proti proudu nebo vybočovat z nějakých zaběhnutých stereotypů. Je to výhoda nebo nevýhoda, Báro? No v té krátkodobě, v, tom, v tom krátkodobí, nebo tak to vypadá jako velká nevýhoda, ale vlastně čím jsem starší, tím je to pro mě velká výhoda, protože lidi vědí, co ode mě mohou očekávat a ta transparentnost vlastně moje je vlastně výhodou, protože lidi netápou a tím pádem takový ty lidi, co mě opravdu nemají rádi, tak mě většinou neobtěžují, což je hrozně fajn. Paní Nerudová, jak to vidíte vy? Já myslím, že někdy je to výhoda, někdy je to nevýhoda. Třeba s mým mužem jako právníkem je výhoda říkat to, co si člověk myslí, protože nikdy se nedozví ano nebo ne. Vždycky se dozví něco mezi. No a pak je samozřejmě nevýhoda, když je člověk přímý, protože občas by přímý neměl být. Tak já se to učím, už je mě 44 a myslím, že jsem se naučila, že některé věci lze dosahovat i nepřímo a nikoli v příjmu. A myslíte v politice nebo v životě? Myslím obecně v životě, já myslím, že to neplatí jenom o politice, já myslím, že to platí o životě obecně. V jakém případě se vám ta přímost nevyplatila? Já si myslím, že to je především třeba v mezilidském kontaktu a v okruhu mých kamarádů. Musím říct, že jsem zjistila, že celá řada z nich třeba, když říkají, jak to mají hrozně těžký, tak velmi často nechtějí slyšet, jako že udělali něco špatně, měl by to udělat jinak, ale že jen chtějí třeba jako politovat, že to mají fakt těžké. No, takže člověk musí vždycky zvažovat tu situaci, ve které je přímý a situaci, ve které by přímý neměl být. Báro, vy se hodně angažujete v tom veřejném dění, vyjadřujete se, nebojíte se dávat na jevo své názory. Zajímá mě, jestli jste se někdy nechtěla angažovat opravdu, ale přímo v tom smyslu, že byste třeba někam sama kandidovala. Ne, to mě nenapadlo. Já jednak se vám poměrně ráda. A jednak, jednak, se poměrně dobře znám za ty léta. Jo. A jestli teda opravdu něco nemůžu dělat a jestli teda mě nebylo něco dáno do vínku, tak je to umění diplomacie. Jo, takže já když už teda neřeknu ten názor úplně a teď to jako spolknu, tak to na mě pozná okamžitě na obličeji. Jo. Takže pro tu politiku já jsem opravdu naprosto marný člověk. Mrtvá žena pro politiku, nesmysl, naprostý. Pokr asi nehrajete, že? <laughs> A vy, vy no ovládáte, vůbec. paní Nerudová, ne, pokr, umění te... diplomacie? Ne, nemyslím pokr, myslím pokr diplomacie. Pokr neovládá. Umění diplomacie, já si myslím, že mě život naučil být v některých momentech diplomatem. Zjistila jsem, že to je jednodušší být v některých momentech diplomatem. No a je to tak, jak to popisovala Bára Hrzánová, že opravdu, když člověk ty věci říká jako naplno a tak, jak jsou, takže v, to, v té politice nebo v tom veřejném dění, v tom veřejném prostoru by s tím prostě neuspěl nebo narazil? No... Tak tady si myslím, že by se měl dělat, jako dělat velký rozdíl, jo? protože uh, ti, kteří nejříkají věci naplno, jsou populisté. Ti, kteří mají strach říkat věci naplno neříkají a neříkají je naplno, jsou populisté. Ti, kteří ty věci naplno říkají, tak populisté nejsou. Ale i to říkat věci naplno tak určitě víte, že je velmi důležité, jak to řeknete, v jakém pořadí to řeknete. Já jsem si to vyzkoušela jako předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody a řeknu takový příběh. Já jsem byla někde na nějakém rozhovoru, a v tom rozhovoru uh, jsem říkala o tom, že docela závadný, závažným problémem je to, že u nás uh, důchodci uh, málo pracují, že když se páme na srovnání mezi evropskými státy, tak uh, u nás je to asi 16%, zatím to třeba v, v Rakousku je to 30%. A že si myslím, že by v, v, v zákoně o měla být sleva pro pracující důchodce, protože že je důchodce, ještě pracuje, to, to bychom, když může pracovat, jako by chtěli. No... A řekla jsem to fakt blbě, Měl jsem to říct úplně jinak, protože titulek, titulní strana časopisu Ekonom byla moje fotka a bylo tam napsáno, předsedkyně komi, důchodové komise chce, aby důchodci víc pracovali. Takže tady platí ta hláška z přátel, kdy Joey říká, nejde o to, co jsi řekl, ale jak si to řekl. Přesně Tak. Báro, vy hrajete jedno představení už více než 20 let. Mám samozřejmě na mysli představení Hrdý Budžesk. K tomu se dostaneme ještě i v další části, protože se tomu nelze nevyhnout v povídání s vámi. Ale zajímá mě, jak v takovém případě více než 900 repríz, pokud se nepletu, se člověk vyhne nějakému stereotypu a nějaké rutině, jak znovu a znovu, já vím, že každé představení je jiné a že je jiné publikum, ale jak se znovu motivujete, než vyjdete na to jeviště, se znovu nakopnout? No, ona ta rutina vůbec není nic špatného, Protože rutina a řemeslo vlastně vám zachraňují, nebo vlastně to je 90% herecké práce, je prostě řemeslo. A na to přijde, kdo teda u toho divadla vydrží, tak na něj na to prostě přijde, čím je starší, tak, tak to řemeslo si více hýčka. Ale, takže to není nic špatného, ale jako to, aby to člověka aby to přežil, ty tři hodiny, kdy vlastně jenom mluvíte a běháte, děláte naprosto nesmyslné věci, které nejsou adekvátní vašemu věku, absolutně, tak si to musíte, musíte se sám sebe přesvědčit a vlastně si namotivovat tím způsobem, že buďte ráda, že jste ráda protože, protože takovýhle představení a tako, s takovouhle odezvou diváckou, tak si člověk prostě musí hýčkat a někdy to jde i na sílu, že opravdu silou vůle se musíte namotivovat, že se vám fakt nechce, jako to, ne, to není jako, ne, nejsou dny, kdy pořád je to všechno zalitý sluncem, nechce se vám, všechno vás bolí, lidi nereagují, no tak prostě je to ta dřina. No. A teď vás dovolím přeruším, zajímá mě, Pani Danuše, jestli vy jste tohle, co teď popisuje Bára Hrzánová, zažila někdy v politické kampani? Že jste se fakt musela motivovat celou vůle? No, pár momentů takových samozřejmě bylo, kde byl člověk strašně unavený, a, a, ale musel se, to nebylo o, o motivaci, to, to, bylo jenom jakoby o té unavě, kdy si člověk přál, aby měl jednu noc, kdy se vyspí a pak to bude dobrý, ale, ale pro mě ta motivace byla vlastně to hlediště. Když jsme jezdili a když jsme jezdili po té České republice a vždycky jsem viděla ty mladé lidi v těch tělocvičnách, kinech, divadlech, to byla pro mě vlastně ta nejlepší motivace. Já jsem tam přišla strašně unavená, já nevím, jestli to Báro máte taky, ale já jsem tam přišla strašně unavená a vždycky jsem si stoupla na, na, jako na, to pódium a pro mě to, byla, pro mě to vlastně bylo úplně jenom, kdybych byla v lázních. Jo, já jsem vlastně úplně cítila, jak oni mi dávají za tu energii, aby člověk šel jakoby dál, že to má smysl. A pro mě to bylo strašně důležité a kde bych mohla, tak já bych neměla vůbec žádné diskuze a já bych pořád byla někde takhle v té tělocvičně na těch besedách, protože to bylo úplně skvělý a úžasný. A můžu já se Báry zeptat jednu otázku? No určitě. Mě totiž napadlo, my jsme pořád v kampani, já jsem takový problémový člověk, Protože prostě mě, když postavíte do kouta, tak už mě tam nenajdete. A když mě řeknete, řekněte tady těch pět vět, tak já je samozřejmě neřeknu. Já řeknu něco jiného. A mě se spoustu lidí ptalo na ten moment po tom prvním kole, to jste měli tak dopředu nachystaný, to bylo tak jako dokonalý, to přesně zapadlo do toho momentu. Já jsem říkala, my jsme vůbec jako neměli nic dopředu nachystaný. Já jsem to vlastně, jako to byla čistá emoce, kterou člověk jako řekl, žádný projev neměl nachystaný. A mě napadlo, když máte tolik reprýs, jako jestli fakt jako slovo od slova, po každý, jako ty dialogy jsou úplně stejný, nebo jestli jako někdy se zavádíte takovýma těma dobrodružnýma uličkama, že třeba tam to repliku jednou uděláte jako by jinou a, a čekáte, jak na to bude třeba ten kolega reagovat, nebo jestli fakt to jedete jako úplně stejně. Já jsem, já jsem v tom opravdu jako já se snažím opravdu ty mantinely držet, jak jsme se domluvili. Divadlo je domluvená věc a samozřejmě, že protože je tam to strašně moc a mám teda úžasné dva kolegy, kteří jsou taky tak dní sami k sobě, ke mně i k divákům, ale samozřejmě, že se tam někdy něco někde prostě vloudí, něco se tam, něco se tam stane nebo se stane v situaci a Teď samozřejmě záleží na tom, jak je člověk šlákfertik a jak je připravený a jestli teda jako ještě vnímá, anebo jestli už jede nějakou dávno, už, už vlastně je po smrti téměř, takže pak se tady z těch situací vzniknou, když jsou, když jsou dobrý ty situace a dobře se, dobře se odehrají, tak z toho vzniknou věci, které vlastně jsou nové, takže vy, když se podíváte na hrdýho budže se před těma 20 lety, což je ten záznam, a šla byste na živý představení, tak uvidíte vlastně úplně, úplně jiný představení. Ale bylo to organické a nebylo to tak, že bych chtěla někoho vyvádět z míry, protože si myslím, že už stačí, že už tam ty lidi se mnou tři hodiny běhají po té bedně dokola. Takže já jsem moc ráda, že mě tam nedechávají samotnou. Mě zaujala jedna věc, kterou jste řekla, Báro. Vy jste řekla, kdybych hrála s intenzitou, jako na Damu, jsem už dávno mrtvá. Herec se musí naučit řemeslo a šetřit silami. Jak? No, je to, je, to, je to práce, je to zase o tom řemesle. Jednak je to, to řemeslo a jednak samozřejmě, protože aby člověk vydržel, tak já jsem samozřejmě začala ještě dělat jogu a začala jsem pracovat i sama na sobě trošku ale opravdu ty síly šetřit tak, aby divák nic nepoznal, byl spokojný, ale zároveň vy jste, vy jste neodcházel na ARO na nebo na JIPKu po každém představení, jo? protože to by to, to, ta intenzita toho, toho mladick, mladického prostě nadšení a té strašné energie na DAMu. Protože na to ještě máte sílu navíc, jako ještě ten, ten, ten fond tam je pochopitelně, tak je úplně samozřejmě jiná. Ale úkolem je, aby ten divák měl pocit, že hrajete úplně stejně včera, dneska pozej za dva roky, za deset let, za dvacet let, že to je pořád to samý, že se tam jenom pro něj se stejnou intenzitou a se stejnou energií. Vy jste, paní Danuše, měla tu kampaň tak postavenou tak jako mladistvě a do jisté míry i bombasticky, třeba když jsem byl u vás ve štábu po prvním kole jako novinář, tak to opravdu vypadalo jako americky, nebo působilo to na mě americky. Bylo pro vás důležité vlastně vytvořit i ten dojem, jaké si takové jako velké monumentální show? Já myslím, že to monumentální show nebyla. No, na české poměry. Na české poměry docela, jo? <laughs> ne, pro mě bylo důležité to dělat jinak. Já jsem do toho šla s tím, že chci dělat věci jinak, že chci ukázat, že se kampaň dá dělat jinak. Vedli jsme čistou kampaň a myslím si, že jsme ukázali, že politiku jde dělat jinak. To bylo pro mě důležité a já bych to teda nikdy nenazvala monumentální, ale americký styl, ano, ano, určitě. Chtěli jsme. Aby ta změna byla jasně viditelná. Do jaké míry jste v té kampani mohla být vy, jako osobnost, opravdu autentická, a do jaké míry jste byla třeba ovlivňována jako marketingem a vašimi poradci a tím, co se hodí a sluší říct a říkat a dělat? Když se díváte na jednoho z členů svého bývalého týmu, viděl jsem ten pohled. To je, to je jedna z těch otázek, které vždycky ve na, jako na mé tváři vyloudí smích. Um, no, protože já si prostě myslím, že. Um, nechci sama sebe soudit, ale se mnou je jako tady v tomto hledu samozřejmě velmi těžké pracovat. V tom smyslu, že já potřebuji vědět důvod, potřebuji znát proč a rozhodně nejsem člověk, který by měnil názory nebo své hodnoty kvůli politické kampani. Takže tady jsem asi moc tvárným kandidátem a dobrým marketingovým produktem nebyla. Nicméně vy jste řekli jedno slovo, které mě hned vzbudilo usměv a to je slovo autentický. Báro, já, já se omlouvám, ale já musím mít tady minutu na, na slovo autentický, jo, protože to teď říkám v každém rozhovoru. A, že, slyšeli jste někdy, že by a, novinář nebo politický komentátor řešil, jestli muž je autentický? No to já se musím ale zase zastat, protože třeba u Andreje Babiše nebo i u nějakých dalších politiků se to řeší, jestli jsou autentičtí, jestli autenticky komunikují se svojí skupinou. já vím, že vy o tom mluvíte, že ta autenticita se, já se přirovnává si, k ženám. Já, ale... fakt jsem, já mám pocit, asi, asi, teda už asi deformovaný, že si pořád čtu jenom, že řeší společnost, jestli jsou ženy autentické. A, a, můžu se vlastně, já se přiznám, že já vlastně ani nevím, co to znamená, že jestli je žena autentická, jako jestli se přetvařuje, jako myslíte si, že se jde rok a půl přetvařovat? No mě zajímá, do jaké míry v té kampani opravdu člověk může být tím, čím je, jako na 100% a do jaké míry se přece jako v nějakých věcech musí krotit. Bavili jsme se na začátek o té přímosti. Vy sama jste říkala, že jste jako přímý člověk a že člověk musí mít nějaký ten diplomatický korektiv, když to nazvu no, Tak já, já, vám řeknu, já vám řeknu jeden um, příklad uh, bratři Mašinové. A dlouho dopředu samozřejmě, bylo to v každé politické kampani u nás velmi citlivé téma Dlouho dopředu mi náš strateg ukazoval čísla. Já jsem říkala, fajn, chápu čísla, ale promiň, pro mě je to prostě hodnotová zážitost. Kdybych byla zvolena na prezidentku, tak jim prostě vyznamenání dám a řeknu ti důvod, proč. Oni říkali, OK, ale upozorňujeme tě, že prostě říkám, fajn. No, a šla jsem do televize a řekla jsem, že bych to, že bych to vyznamenání dala. A bylo poměrně, bylo poměrně zajímavé, že jsem se stala vlastně trencerem, protože všichni ostatní tady potom prohlášení, které vzalo dech, protože všichni věděli ty čísla, tak najednou začali přemýšlet, že by to vyznamenání možná dali taky. akorát Petr Pavel Chudák byl první, který to řekl přede mnou, že by ho nedal, takže ten v tom potom Chudák tak nevinně zůstal sám. Ale tohle je jeden příklad, těch příkladů bylo jakoby víc, tak já myslím, že z toho vyplývá, že že jsem byla autentická. Báro, kdybyste narazila s tou přímostí nebo s tou autentičností, když teda použiju to neoblíbené slovo? A tak ten, ten, asi nejznámější případ, to bylo rok 2003, kdy jsem teda vyhrála cenu Tálie a o mě je známý, že já moc tady ty, tady ty všechny oficiálně, já to samozřejmě vážím, ale jako, tak to mohli poslat poštou, nebo já to nemám úplně, nej, není to úplně moje parketa chodit mezi tolik dramatických umělců a umělkyň a ještě tam sedět celý večer a pak dostat vázu a ještě V Národním divadle. V národním ne? divadle. No a já, jak jsem to, jak jsem to už celý den den jsem tam byla a už jsem byla strašně unavená a už jsem to měla, teď jsem ještě vedle můj muž Radek, tak ten um, ještě se tváří tak, že ten vypadá jako zločinec, jo? protože to, ten, tak já ještě vedle něj celý večer říkám, Radku, sprav ten obličej, sprav ten obličej, beru nás kamery, Radko, živaj, no, musíš jsme rádi, jsme rádi. No a do toho jsem teda si vzala tu cenu. A ještě ta vaše kategorie byla úplně v závěru. Na no, samozřejmě, úplně na konec, jako vyvrcholení. Tak jsem tam prostě vlezla, dostala jsem tu vázu, a protože to Národní divadlo mám ráda a strávila jsem tam strašně krásný let a e, života a hodně jsem tam hrála a s úžasnými lidmi, tak to na mě toto to atmosféra, tak to na mě jako pěkně padlo. A já jsem si říkala, že musím něco říct, tak jsem poděkovala příbramskému divadlu. No a potom jsem řekla e, úplně spontánně, že to je vlastně strašně krásný okamžik, protože jsem si nikdy nepomyslela, že budu moc svobodně říkat, že Rusáci a komunisti jsou svině. A tak si to prosím vás zkuste doma, takhle každý ráno a uvidíte, jak se vám bude hezky startovat ten den. Vzala jsem vázu, poděkovala jsem a teď říkám tomu Radkovi mimo já mám strašnou žízeň, pojďte na, pojď na pivo, pryč. On A říkal, ne Báro, musíš ještě do prezidentského salonu, tam je špidla, tenkrát to byl premiér a je to prostě oficiálně, tam musíš. Já jsem říkala, no ještě ještě špidla, tak já s tou vázou jdu za špidlou a teď tam všichni stáli s tím přípytkem a on měl takovou zvláštní nemimiku, že jo, takovou nemimiku a ještě ten z tak mi dal toho kapříka leklýho, takhle mě, popl, takhle jako, jsem říkal, dobře, vydržíš všechno, tak jsem dělala takhle, to tady tady keep smiling, říkám ano a on mě opr, úplně vážně říkal, e, já vám tedy blahopřeji, paní Hrzánová, nicméně, Hned zítra musím napsat omluvnou notu na ruské velvyslanectví. A já, protože jsem blbá herečka a byla jsem v divadle ve svém ve lokále, v Národním divadle, tak říkám, já ja, ale, ale, pane premiére, jestli pak už není pozdě, a teďka koukám na něj, a on nezareagoval. Říkám, aha, to je trošku silnější kalibr, musíš lopatou barunkou. Tak já, hm, h, h, jestli pak já už tu třetí světovou válku nerozpoutala, protože už jsem odehrála asi 80 repríz tenkrát. A on říkal, no tak my půjdeme, Viktorko, až za svoji ženu a odešli. No jo, ale druhý den mě volala moje, ne, moje agentka a říkala, báro, tohle není legrace, máš tady, máš tady um, povolání k výslechu, na barťák kdeš a seš obžal, je tam podezření zhanobení rasy a národa já jsem ještě říkala, Hanko, to je blbost, to určitě je Dejdar s Lábusem, to oni dělají takovýhle blbosti. Jo, spolužák Dejdar, to je, to je blbost. Říká, ne, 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 já už jsem ti sehnala právníka. A tak jsem opravdu byla v roce 2003 s cenou Tálie na výslechu v Bartolomějský, hodnej zlej policajt a měla jsem výborného pana, pana doktora, teda práv, který mě zastupoval a ten řekl, paní Herzánová, vy nebudete vůbec mluvit. Protože já jsem mluvil s vaší agentkou, tak pojďte si, pojďte si se mnou popovídat. Tak jsme šli na víno, popovídali jsme se asi hodinu, on říkal: Máte výbornou agentku, vašte si na té policii neřeknete ani slovo. Tak já jsem tam seděl, neřekl jsem ani slovo a oni mě sprostili té obžaloby. Tak. A mimochodem, řekla byste to dneska znovu, tu větu? Samozřejmě. A neuvažovala jste někdy o tom v tom kontextu, jako jasně víme, jaká ruská armáda dělá zvěrstva na Ukrajině, jako o tom, o tom žádná, ale přece jenom, že v tom výroku, když řeknete, že jako rusáci jsou svině, že do toho zahrnujete třeba i ty lidi, kteří utekli před tím režimem, nebo to, není to, nejsou to házení rusáci, všech lidí to jsou do jednoho, rusové. Jednoho, to nejsou rusáci. A není to házení všech lidí do jednoho Rusáci, to je, to je, aspoň ještě i moje generace, nevím, jak to je teďka, jestli to zase vrátilo zpátky, ale moje generace naprosto jasně věděla, kde je rusák a kdo je rus. Takže to byl úplně jasný rozdíl. A Irena Dousková, která je stejně stará jako já, která to napsala, tak přesně s kým operovala, s tím, že to není rusové, ale jsou to rusáci. Tak každý, ať se chytne za nos, teda do které kategorie náleží. Já, já, to jenom doplním, protože tady k, té příběh, tom příběhu o rusácích u nás v rodině je to nastavení podobné. Dlouhý roky, protože v 68. mýho dědečka málem zastředil nějaký tady 20-letý voják, který na něho na benzince mířil a samopalem, takže u nás v rodině byly, byla byla odjakže jako velká nenávist k rusákům. A musím říct, že třeba my jsme to i, i, u manžela to bylo v rodině a tak dost jsme to vlastně jako přenášeli na naše děti, který to moc jako nechápali. Pro ně to bylo vlastně nepochopitelné, protože už je od toho to uplynulo strašně moc času. No a můj syn starší se mnou zažíval takový pro něho velmi jako trapný situace, protože ve mně to bylo dost by zakořeněný a já nesnáším takový ten ruský styl chování se v restauracích, prostě kdekoliv. Takže kdykoliv, když jsme někde byli a teď přišli velko velkomožní a, rusové a chovali se jak ze carského Ruska, tak já jsem samozřejmě nevydržela. Velmi jsem to komentovala a mluvila jsem, a můj jsem mě vždycky říkala, prosím tě, vidíš, jako to je národ, jako každé jiné. Já říkám, to nikdy nepochopíš prostě, my je nemáme rádi. Když jsem jezdila na školní výlet tamhle k Prostěhovu, tak nám mávali tamhle z baráku z kasáren. Přišel loňský únor a já jsem říkala, vstávej, pojď se podívat na televizi náš starší syn se na ně podíval a pak jsem za něho přišla do pokoje a on mi říkal, mám já už vím proč. To bylo pro mě strašně důležité, tady toto teda, musím říct. A mimochodem, když jsme narazili na hrdého bučese, tak já se obracím na publikum tady v divadle Not, protože mě zajímá, kdo z vás, máme tady hodně mladé publikum, schválně, kdo z vás viděl hrdého bučese? Prosím, přihlašte se. No, je to několik lidí a já jdu teda za váma, vy jste se tady hlásila jako první, zeptám se vás, jak to na vás působilo to představení, nebo co si o něm myslíte? Tak já buď, že se miluji úplně od dětství, já jsem ho objevila asi v osmi letech vlastně náhodou a od té doby ho mám hrozně ráda. Takže pro mě je to vlastně hezká, nebo ne hezká vzpomínka, ale nějaké přiblížení té historie i pro naší generaci, vlastně na tom příběhu té malé holky je krásně vyobrazený vlastně normální život, běžný problémy. Takže já na to pořád koukám hrozně ráda. Moc děkuju. A rovnou se vás, Báro, zeptám, děkuju. jaké publikum chodí dneska na Budžese po 20 letech? Jsou to spíše ti lidé, kteří ten režim prožili a vzpomínají na něho právě, že tehdy byli malí, anebo právě třeba mladí lidé, jako jsou dnes tady s námi v divadle Not? No, na tom je úžasně na tom představení, že tam chodí celý rodiny a vlastně chodí tam úplně stařičký lidé, kteří zažili ještě 48. dokonce, jo? A pak 68. 70. A normalizaci. Pak tam chodí jejich děti, vnuci, a uh, už, už jsme vlastně měli, uh, to už je před nějakýma deseti lety, když jsem viděla v hledišti uh, prvního mladého člověka, uh, který byl evidentně teda z větnamské rodiny, tak, tak to byl první náš Větnamec, to jsme byli úplně šťastní. A už vlastně chodí, už jsme měli i teda uh, Afroameričany, uh, <laughs> Čecho-Afroameričany a vlastně chodí úplně, úplně průřez jak, jak věkovej, tak vlastně sociální, takže chodí úplně všichni, což mě teda velice těší. Pro vás, Danuše, co znamená ten komunistický režim? Vám bylo deset, když byl rok 89, doufám, že to můžu prozradit, ale v kampani jste o tom taky mluvila opakovaně a je to známo. Jak jste vnímala vy ten režim právě v tom věku té Helenky, kterou hraje Bára Hrzánová? No, um, Část uh, otcové rodiny emigrovala do Austrálie a část uh, od uh, matky emigrovala do Rakouska. Takže my jsme byli taká ta rodina, která se vlastně vůbec nikam nepodívala do zahraničí. O tom jsme mohli snít. Um, já co si jako komunismu pamatuju, kromě samozřejmě toho, co doma dostával uh, člověk uh, nalito od, uh, od uh, rodičů, jsou fronty na toaletní papír, na banány, to, že kakao jsme kupovali někdy už v srpnu nebo v červenci na cukrový, ale nikdy jako dítě vlastně nezapomenu to, když byl 17. listopad, tak já žiju v Brně a někdy, myslím, že na konci listopadu, začátkem prosince, z brněnského nádraží byly vypravovány vlaky zadarmo do Vídně. A my jako děcka, když jsme, jsme fakt nebyli ani v Jugoslávii, a my jsme vždycky nastoupili do toho vlaku v Brně s těma řízkama. A byl úplně narvaný, prostě stalo se i v uličkách. Zadarmo jsme jeli do Vídně a tam jsme prostě vystoupili. A byl to pro nás jako úplně jiný a nepochopitelný vlastně svět. A já mám zafixovaný, že prvnímu Ježíškovi. jsme tam jeli za tou naší rodinou, která tam roky žila a ona nám dala, já nevím, 100 nebo 200 šilinků. Tenkrát si říkali ti chudáci z toho východního bloku, teda by měli na jídlo. A, a, naši šli a koupili mi za to takového toho úplně prvního takového toho plastového volkmena. Jo. Taky je to, jak jste tam dali tu kazetu, vy to nevíte, že už jste mladí, a tam se dala kazeta. A po dvou přehráních to už nebylo poznat, kdo to zpíval, protože ten Volkmen natahoval ten pásek. jo. Tak to bylo pro mě takový první jako vystřízlivění z toho. Pak jsme se vrátili k té černé televizi, černobílé, vlastně k nám domů a bylo to tak? No, no schválně si vyzkoušíme publikum. Kdo si tady, prosím vás, pamatuje ještě Volkmena? No, vidíte, to je polovina publika, tak je to dobré. Tak ještě i historické artefakty si tady někteří z nás pamatují. Báro, ale pro vás hrdý budžes je spíše sondou do naší vlastní minulosti a reflexe minulosti, anebo je to po 24. únoru loňského roku ve skrze aktuální, protože vy teď i v závěru toho představení jdete s ukrajinskou vlajkou na jeviště a hrála jste první den po začátku té ruské invaze, tak jak vy to představení vnímáte dnes? No, já to, on ten hrdý budžet, jak je dobře napsaný a, a, tak jako je to takový dárek, dárek z nebes pro nás, pro všechny a tak to vnímáme, tak on je aktuální vlastně tak pořád, jo. Ono jako když, ať jsou jakýkoliv volby, nebo ať se kdokoliv prostě jako hrnek moci. Teď ty si, si vemte, že ty komunisty jsme vypráskali z toho, z toho, parlamentu, nedávno, jinak tam pořád seděli a pořád tam lhali a lhali. Zase se Báru, to já teda musím říct, že já jsem jela, tenkrát Žantovský požádal v Lucerně na vrchu na střeše uh, oslavu, nebo ne oslavu, jako setkání, jo? naštěstí nakonec to teda byla oslava, jak byly ty volby. A já jsem jela z Brna, já jsem odvolila, v sobotu byla jsem na D1 a někde u Humpolce už bylo jasný, jo? že se komunisti nedostali. Jo. A já jsem jela do té Prahy už vlastně jako vítězně, protože já jsem si říkala, <laughs> i kdyby vyhrál ten Babiš, tak pro mě jsou to vyhrané volby, že ti komanči nebudou v poslanecké sněmovně. No, jsem měla já, pocit. Jsem, já jsem v, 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 u nás na Lhoce, eh, jsem prostě vy, vyběhla na, na balkon a nesmyslně do, tý, do těch zahrádek eh, jsem eh, řvala eh, sprostá, sprostá slova rado, radostná. Všech, všech zemí. a, a všechno tohle. A u toho mě zastěhnul náš syn Toník, který volal z Paříže a volal mámo, co teďka děláš, ty musíš být strašně šťastná, tak tě znám. Takže ale... Takže, Žádné trestní oznámení. Takže to, ne, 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 tak Naštvaní možná soucidí. se zase chystá. <laughs> ale, ale takže ono vlastně, to bylo aktuální, ono je to aktuální celou dobu, jo, s čím já jsem vůbec nepočítala. A když, když a, a prezidentský volby a, a, a vůbec jako a, a Babiš, a ono to opravdu, opravdu ten, ten budžet, ten pohled té malé holky, tak je bohužel teda... A vlastně, že já myslela, že vás už to nebude dávno týkat, jako problémy, které který jsme měli my za, za, za mého dětství, tak ale ono to vlastně pořád v, jiný, v jiném kabátku, v jiné formě, tak to jde i s váma. Takže nejsem z toho nadšená, že to je aktuální, ale aktuální je to pořád, bohužel. Abychom to trochu odlehčili, já vždycky své hosty Mešapu chci poznat i v trochu té jako osobnější, ličtější stránce. A taky mě zajímá, jak naše hosty zná publikum. Takže tady mám rubriku, která se jmenuje Hádej kdo. A mám tady několik otázek, jdu mezi vás a zajímá mě, jestli uhodnete, která možnost sedí na jednu či druhou dámu. Takže, anketní otázka číslo jedna. Která z dám v rozhovoru řekla, že by si nikdy nevzala šustákovou nebo teplákovou soupravu. To bude paní Nerudová. Ano, je to správně. Paní Nerudová, proč? Vy jste opravdu nikdy neměla šustáky? No, já si pamatuju ty uh, rany devadesátky, kdy uh, všichni nosili ty šustákový pomačkaný uh, soupravy, nejlépe ještě fialový, takže od té doby mám jaksi velkou averzi. A musím říct, že hluboce rozdýchávám, protože vím, že teď se nosí do školy tepláky Nike, ovšem, nikoli v ty, co jsme nosili my. A to neříkejte, ro to bude product placement. rozdýchávám každé ráno mého syna, když ho vidím mezi dveřmi, jakože že má teplák, do školy. A Bárovi šustáky nebo tepláky no, já, když oblečete jsem, někdy? Já když jsem hrála volejbal, přátelé, <laughs> závodně. Jenom pardon, A... vy jste hrála volejbal? Ano, já jsem hrála volejbal. Kolik měříte? No, ty, ty <laughs> Mně se někdy povedlo podběhnout pod sakem takhle <laughs> a skončit v hřišti soupeře, ale nějak jsem si to ani nevšiml. Jste byla to je partizán. Ne, ano, <laughs> záškodník. Tak my, když jsme dostali ty, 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 ta, ty um, jako oddílový šostákovky, tak to bylo veliký, teda jako s číslem a KDPM České Budějovice číslo 12, tak to bylo veliký, teda no, modrý, tmavě modrý. Otázka číslo dvě. Kdo pochází z Českých Budějovic? Uh, paní Bára. Ano, správně. Ano, já jsem Budějic. Ano. ano, výborně, tak to, to šlo rychle, zatím 100% úspěšnost. Kdo v dětství toužil po Mončičácích? Paní Nerudová. Ano. Je, je, to pravda, že jo, paní Nerudová, já jsem to dočetl. A nikdy jste neměla mončičáka? Já jsem nikdy neměla mončičáka, protože mončičák se kupoval v Tuzexu. A my jsme nikdy neměli bony, aby jsme si v tom Tuzexu mohli něco koupit. Takže já jsem hrozně ty mončičáky záviděla. Vy jste báro měla mončičáka? Já už jsem byla velká trošku, no já jsem trošku starší, teda podstatně. Takže na mončičák, když byli mončičáci, tak um, já jsem hodně retardovaná, ale tohle už by bylo fakt hodně. Jako. Tož... Ale může mít člověk i ve 30 mončičáka, jako proč ne? A poslední otázka, kdo v dětství chtěl být archeoložkou nebo paleontoložkou? Paní Bára typuju. Ano, správně, ano, je to tak. Je to tak, je to tak. Proč to nevyšlo? No, protože, protože jsem, to jsem svoje, svoji intelektuální kariéru jsem učila v deseti letech, kdy mě v deseti letech v Herečáku, teda v divadle v Českých Budějících obsadili jako jedno z dětí do našich foriantů a tam, tam já jsem skončila u toho cirkusu. Vy obě hodně pracujete s mladou generací, ať už na té akademické úrovni nebo v politice. Vy báro hrajete v kapele s mladými lidmi na divadle. A vy, Danuše, jste řekla, často slýchám, jak jsou mladí hrozní, líní. Já se snažím vysvětlovat, že naopak tato generace je lepší než my. Zajímá mě v čem? Já si myslím, že ve spoustě věcí. Jedna z věcí, kterou já si odnáším z prezidentské kampaně, je to, že oni daleko více dokážou balancovat život a práci. Já vlastně strašně obdivuju to, že oni dokáží um, říct: Já dneska končím, a teď to myslím dobře, já prostě dneska končím a jdu se bavit a to je něco, co třeba v mé generaci jako by velmi těžké. My pořád máme takový ten motorek jako, nebo to zasunutý vzadu, jestli ještě něco není, co jsme měli jako udělat, že si to nedokážeme tak jako oceknout. Tohle, tohle je pro mě vlastně, já to obdivuju, strašně to obdivuju. Nebo obdivuju třeba to, že někdo skončí v práci, v té mladé generaci a řekne, a já teďka tři měsíce se chci věnovat sobě, chci mít prostě sabatikl, někam pojedu. To je vlastně úžasný, jak, jak vlastně ten člověk se dokáže takhle jako rozhodnout, že, že stráví tři měsíce sám se sebou a se věnovat sobě. Moje generace to nedokáže, neumí to. Jako, můj, můj, bratr je o 13 let mladší. A už ten sabatikl má za jeho pracovní kariéru vlastně po druhý. Já to hrozně obdivuju, protože já bych to vlastně nervově nezvládla. Já jsem trošku takový workoholik, takže já bych vlastně nezvládla si říct, že tři měsíce nechodím do práce, nedělám jako nic a venu se jako sobě. To by bylo pro mě, já, já, já si myslím, že bych skončila někde, jako v léčebně asi. Mě zaujalo při přípravě, že vy obě v různých obměnách mluvíte vlastně o nutnosti nebo potřebě generační obměny. Proč podle vás nenastává, Báro? Já tomu moc nedělám. Já, já se domnívám, že mladí lidé, kteří jsou prostě daleko talentovanější, vzdělanější, schopnější než moje generace, ale zároveň jsou daleko slušnější a um, ne nedokážou tu moji generaci prostě z těch postů vykopat. Já jsem o tom naprosto přesvědčena. Já když ty svý spolužáky, teď to myslím spolužáky rokem narození, jo? když to je třeba Schillerová, prostě Primula a Spol, jo? a oni tam furt budou sedět, a furt tam budou sedět, neumějí vůbec nic a ti mladí lidé, kteří umějí dva, tři jazyky, mají procestovaný svět, mají prostě takovou empatii k lidem a vůbec jako já to k přírodě a ke všemu a tam furt budou ty mý spolužáci. No, Takže ale... to mě vždycky, to já se tak strašně rozčílím, když to vidím. Kdo se na to má koukat? A zase máme přece, jako i mladé politiky, máme málo. vicepremiéra z Dredama, máme mladou předsedkyni poslanecké sněmovny, no, jako no, tam jsou i mladí lidi, no, ale je málo, je to málo, je to málo a ten trend, který prostě stejně jako je tam málo mladých schopných žen, tak ten trend je takový, že tam prostě sedí pořád ta parta ta těch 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 vlastně jak já vždycky říkám kluci to vědí v kapele, že to je velké moje téma, že co vás může hodně blbýho potkat v debatě, jsou nevyžádané názory starého, bílého, heterosexuálního muže. Jo, to je můj problém, který neustále řeším, protože to je peklo. To začne to s svýma motorama a, a končí, to, končí to, kolik ty mladý mají pohlaví. A já vždycky na to říkám, prosím ti a nějak tě to jako ohrožuje na životě, nebo je to nějaký tvůj problém. Takže ale vracím se k tomu, na to, co se mě ptal, protože já se opravdu myslím, že těch mladých lidí je tam strašně málo, protože tam moje generace ty místa nepustí a drží se jich, protože, se, protože mají strach o to, že nejsou dostatečně dobří, anebo milí, anebo je nemají lidi rádi, abych od nich chtěli ty rady. Aby třeba uh, řekli, ty, ty, ty už jdi takhle. To. A my si ti zeptáme, když nebudeme vědět, ale my asi vědět budeme. Ale nepustí to ta mé generace. No. Nevidíte to, paní Danuše, že ta generační obměna tady je, ale že je jako pozvolná, přirozená, že se to Prostě proměňuje přirozeně, nebo souhlasíte s tím, co tady říkala? Tak Bára. já myslím, že teda od přirozenosti jsme na míle daleko. Já souhlasím, já to tady podepisuji <laughs> úplně celý. Zároveň ale. Uh, s jako chci aktivně přispět k tomu aby se to změnilo jo chtěla bych aby fakt se mladí lidé dostávali víc do těch vedoucích pozicí. Nejenom proto že mají prostě víc energie já to vidím na sobě prostě se to přes 30 přes 40 a už prostě nemám jako tolik energie to je prostě lidský lidská věc že prostě člověk v 60 nedej dej bože v 70 nemá tolik energie jak měl ve 30 ve 40 a já si pořád jako lámu hlavu, jak to s těma bílýma a heterosexuálníma. Um, starýma. starýma? Um, muži, kteří rádi řídí osmi válce udělat. A říkám si, že jestli třeba není jako chyba na straně vlastně i nás, jako by těch mladších, že jim vlastně nedáváme takový jako by ten dostatečný vlastně společenský kredit, jo? že kdyby jsme možná vlastně, že to odcházení je pro ně hrozně těžký a že možná kdyby jsme jakoby, posunuli do té pozice a vytvořili jim nějaký fun funkce, oni to dřív to ve společnosti byli, že jo, ty stařešinové, oni byli no jako uspokojení. Oni, ano, v Číně mají úctu ke stáři, ale ti stařešinové byli jako uspokojeni, že byli ti nejdůležitější, jakoby nejstarší, a ti mladí si k ním jako přišli pro tu radu, oni jim řekli, ale de facto to neřídili ti stařešinové. nové. Tak kdyby jsme pro ně vytvořili něco takového, kde by zbor, jako zbor, z, zbor starců, rada starších, třeba zbor senát, by k tomu mohl směřovat. A... Máme tady horní komoru parlamentu. A... <laughs> Ale spíš mě zajímá, zase třeba jako když vidět... jenom pardon, na to, o čem jste mluvili, no. jako nedochází potom právě ještě k většímu štěpení té společnosti, že se to opravdu dělí na staré, mladé, liberální, konzervativní muže, ženy, že místo, aby ty skupiny právě spolu víc jako mluvili a snažili se pochopit, proč spalovací motory a proč no, nedochází k generačním že... že se škatulkujeme. A já myslím, že se jako vody jak živa, ty lidi prostě dělají na ty... Blbý a méně blbý. No. A že teda... ale to nemusí být podle věku? přece. Ne, to nemusí být podle věku. Ne, ale podle věku je to tak, já mě to, to samozřejmě, že ne, ale znám spoustu, znám spoustu uh, starších lidí, než jsem já s velmi mladou duší. A, a, a byla by škoda, kdyby kamkoliv odcházeli samozřejmě. Jo. Ale myslím si, že na těch opravdu jako těch, tata, tata, na těch vedoucích místech um, k té obměně. Podle mě, teda jak já bych to představoval, nedochází. Tak já vám třeba řeknu příklad, jako z rakouských německých univerzit. Tam prostě, když člověk dosáhne 60 let, tak může být profesor, cokoliv, ale už ne, ne, nesmí mít žádnou funkci. Prostě nemůže být žádné funkci. A já si prostě myslím, že to je nějaký takový ten fakt, jakoby ozdravný proces, že se dává příležitost, vlastně ono je to o té příležitosti, protože když se nedává příležitost těm mladým, tak můžeme jako dospět do bodu, kdy, kdy vlastně odejdou ti staří a nikdo nebude. S tou zkušeností, s tím, že by už něco jako zažil, prostě nikdo nebude. Já si jako fakt myslím, že je potřeba začít mladým lidem dávat příležitost. To je, my jsme jako společnost postavena na tom, že my soudíme, oni teď na to nemají to dělat. No a co? jako člověk, který je vizionář a myslí dopředu, tak musí vytvářet ty příležitosti a vzít si k sobě někoho, kdo v tu chvíli tu zkušenost nemá, ale po jeho boku tu zkušenost získá. A to je podle mě jako přirozený snad jako put sebe jako každé společnosti. Že tak to musí vlastně to mládí přizvat do hry a musí, ho, musí mu dát příležitost získat ty zkušenosti. U nás se to neděje. A já jenom pro informaci, jste velmi jako mladé publikum, jo, ale v roce 2040 a jako 30% obyvatel této země bude důchodového věku. Jo. Je strašně důležitý, aby ta mladá generace dostala prostor a měla hlas, protože ta situace se bude jenom zhoršovat. A ta nekomunikace napříč jako generacemi je naprosto, jako naprosto zjevná, a, ale ta vůle musí být na obou dvou stranách. Zatím mě připadá jenom na jedné. Teda. Tradiční rubrikou mešapu je takzvaný minutový valčík. Což znamená, že já vám v minutě a půl, protože dobrý klavírista zahraje minutový valčík za minutu a půl, tak vám položím velmi rychlé otázky a budu vás prosit o velmi rychlé odpovědi. A potřebuju asistenci publika. Zlatá bola si z je 12, 12. Ne, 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 nebudou to, ne, nebudou, Nebude to vědomostník víc, nemusíte se bát. 12.12 minut. Říkám 12. Jo, vy jo, jste to říkal, já jsem vás vlastně neslyšel. Nebudou to encyklopedické znalosti, bude to spíš jako zase vaše lidská stránka. A poprosím, budu potřebovat asistenci publika. Mohli byste to někdo, prosím, nám stopovat? Máte někdo na telefonu stopky? No, všichni máte na telefonu stopky. Tak dívám se tady na pána v první řadě. Prosím, nastavte tam minutu 30. Můžu poprosit o hudební odstartování a o hudební ukončení? Děkuju. Tak e, musíme se skoordinovat. Vy to odpočítáte, vy se stopkama, Jo, vnímáte mě? Ano. Tak to prosím odpočítejte 3, 2, 1. Na to bude hudební znělka, jenom akord. To, to, asi nejde na trumpetu, že? Tak to on, něco. A potom půjdeme na minutu 30. A vy zas potom musíte říct konec a hudebně to ukončíme. Můžeme? Jste introvert nebo extrovert? Extrovert. Dodržíte, co slíbíte? Ano. Chodíte včas nebo pozdě? Předem. Dobře. Hlava v oblacích nebo nohama na zemi? Oboji. Co vám dokáže absolutně zlepšit náladu? Děti. Kdo je váš vzor? E, a pomoc. <laughs> ne, nemám vzor. Tančíte? Někdy. Spíváte si ve sprše? Ano. Za co vás naposledy někdo pochválil? Ježíš to nevím. Jeho manžel říká, že jsem upekla dobrý mazanec. To tady říkala Jana Plotková taky minule. Báro, na co byste chtěla mít talent? Ta, na, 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 nějaký nástroj hrát pořádně. Čeho se nemůžete nabažit? Volného času. Máte noční můry? Ano. Vesnice nebo město? Vesnice. Jeden den v historii, který byste chtěla zažít? Tak to, to, to neumím, to, ne, to nevím, to nevím. Kdo by vás hrál ve filmu? Nevím. S kým byla vaše první dětská pusa? Záluský. klasika nebo pop? A oboje. Kdybyste mě pozvala na večeři, co byste mi uvařila? Něco vegetariánského. Máte moto? Stop. Děkuji. Tak děkuju, děkuju. Děkuju za stopování. Doufám, že jste se moc nezapotili, on je to docela stresující. Já jsem to zkoušel na sobě a člověk se u toho zapotí. Ale děkuji za spolupráci. S kým byla ta první půsa? Já jsem nerozuměl. Myslím, že to byla, já, myslím, že to byla Jirka Zálusky. Tak ho zdravíme, jestli se dívá. Pro Báru Hrzánovou hrdý budžes opět se k tomu vracíme vlastně taková životní role, pokud to tak můžu říct. Danuše, co je pro vás profesní životní role? A říkám schválně profesní, protože by se nabízela jako odpověď, že máma nebo mateřství, ale zajímá mě v té profesi. A v profesi? No já nevím, no já myslím, že ta životní role a já doufám, že teda nakonec dojde k úspěchu, bude, že budeme mít tu důchodovou reformu že jsem aspoň malinkým kousičkem jako přispěla do toho, že naše děti budou mít důchody. Báro, Danuše Nedudová často v těch rozhovorech mluvila, popisovala vlastně prorážení nějakých těch skleněných stropů a vytváření příležitostí pro ženy nejenom v politice. Vy jste se s něčím takovým setkala nebo setkávala ve vaší kariéře a ve vaší práci? Ne, já musím říct, že ne. Teda já jsem dítě stěny v podstatě a já jsem vlastně žádný problém, problém jako že, že, bych se měla něco někde jako vervat, nebo naopak já jsem všechno dostávala. Teda po, když jsem se dostala na konečně na damu, tak jsem vlastně, tak to všechno přicházelo jako samo. Já jsem nemusela nic. Co byste ve svých kariérách udělali jinak? Báro, máte něco? Nemám, nemám. Já jsem vlastně všechno, co, co, se stalo, tak i když to vypadalo nejdřív, jako že to je úplně úplná zůvěřilost, nebo že, že se něco nedaří, anebo něco, že špatně, tak po každý prostě ten, ten pámbu ukázal, že jsem si to měla projít a, a zaplať pámbu, jsem to prošla, jsem tím prošla a ten, ten vlastně to světlo na konci tunelu vždycky se rozsvítilo, takže já bych nezměnila vůbec nic. A toho, že jste se vydala na volnou nohou, toho jste nikdy nelitovala? Ne, ne, nikdy jsem toho nelitovala. Naopak? Jako jsem, já už si neumím představit vlastně, že bych byla závislá, teda v nějakém povolání na pevno napevno teda ukotvená a, a musela bych splňovat všechny ty společenské věci a, a to, co se v divadle, když jsem byla v Národním divadle na Zábradlí, takže jsem byla v Angažmá dvakrát, ale už bych opravdu nerada bych vstupovala do Angažma. Danuše, vy byste něco udělala jinak ve vaší kariéře? No v tomhle teda jsme úplně stejné. Já bych neudělala taky nic. Jinak já jsem člověk, který Razí také to heslo, že všechny věci v životě, které se stávají, mají smysl a člověk se z nich má poučit, ale rozhodně nemá přemýšlet, co mohl a udělal, měl udělat jinak a litovat toho. Takže já většinou zavírám jedny dveře, beru si poučení a otvírám druhé. Tak vás chytnu za slovo, tak z čeho jste se poučila? Co jste si řekla? Tak tohle se nepovedlo, příště to teda udělám jinak, poučím se z toho. No, tak já mám třeba velké poučení, že když člověk realizuje změny, Um, tak těch změn nemusí dosahovat, takže proráží zeď, ale že těch změn může dosáhnout právě tak, že uh, udělá třeba tisíc menších změn, uh, které v součtu jsou jednou velkou změnou, než že udělá jednu velkou změnu. Uh, to je pro mě velké poučení. No a pak uh, pak jsou další poučení, to, um, takové ty zbrklé reakce, a uh, to je pro mě taky velkým poučením. Bára Hrzánová v jednom rozhovoru řekla, jsem velmi stabilní a věrná. Setkávání s diváky naživo přizpůsobuju vlastně celý svůj život, jeviště bych nevyměnila za nic. Tak mě zajímá, jakou vášeň ve své profesi nachází ekonomka, případně politička. No já bych samozřejmě své studenty nevyměnila za nic, hmm. to je úplně jasný, protože protože to není to, to přednášení na těch přednáškách jako není jednosměrný proces. A když je člověk jakoby vnímavý, tak je to obousměrný proces, protože já vidím vlastně ten každý rok nebo i za tu dekádu, protože já už vlastně učím skoro 20 let, tak já vlastně prostě vidím tu jinou zpětnou vazbu, ten jiný pohled. Jo? Když člověk říká ty příklady a teď vlastně najednou dostává jakoby jiný odpovědi, tak pro mě je to vlastně nesmírně obohacující a já si odnáším taky mnoho nového z těch přednášek z diskuzí se studentama. Takže tohle bych vlastně nikdy nevyměnila. A myslím si, že to je taky důvod, proč manžel mě většinou vždycky klepe na loket. Teď už jsem si teda to zvykla neříkat, jo? ale já vždycky říkám, my mladí, a on vždycky mě klepe na loket. Říká, prosím tě, víš, kolik ti je. K to můžeš říkat, jo. Tak teď už to neříkám, teď, říkám, teď, už to jako neříkám, ale když je člověk v kontaktu s tou uh, mladou generací a jako mluví s nimi, tak je vlastně duševně vlastně mladý. Hrozně ho to jakoby omlazuje v tom pohledu na svět, a rozhodně se necítí na ty roky, které má. No. Je něco na vašich profesích, co jako fakt nemáte rády? Co kdyby nemuselo být součástí té práce, tak byste se toho rády zbavili? Báro? Jo, kostýmní zkoušky. <laughs> šustákovce ideálně. Ne, to, to, to je zlatý, ale jako já do dneška jako to jsou i, i takový, jako ty noční můry, se mi občas o tom zdá, zdá se mi, že píšu, píšu test matematiky, to se mi zdá a pak se mi ještě zdá taky, že stojím v Národním divadle v té zkušebně na floře, kde máte všude dokola zrcadla, v tom spodním prádle kolem vás je takových jako pět, šest paní, který jako na vás jako špendlej ten kostěm a, a teď říkají No tak tady trošku pomůžeme. No tady, no, ten krb ona nemá. No když uděláme ten výstřih, hele, tak ono to bude vypadat jako, že ho má. No ty nohy, no. Ale když uděláme trošku tady trošku, trošku, trošku pásnem, tak oni budou delší a vy tam stojíte v tom prádle a koukáte na sebe ze všech stran a chcete zemřít samozřejmě. jako jo. Tak to bych si dokázala odpustit. Takové sny asi nemáte, paní Danuše, ale předpokládám. Ne, já mám takový sny, jako že většinou uh, někam spadnu a nemůžu vylézt, uh, nebo stojím před velmi úzkou dírou a vím, že ji musím prolézt. Jako jo. To jsou takové ty sny. A, kolikrát... a, a sen, že byste dělala test z matematiky, tak to zase uh, taky nepředpokládám, že se vám zdá. Ne, to se mi nezdá. Ale musím říct, že jako v kampani teda byla jedna věc, kterou já jsem úplně nenáviděla a to bylo focení. Já prostě nejsem ten typ, jako který by miloval fotografie a různě se natřásal, takže focení a natáčení jakéhokoliv nějakých těch vlogů bylo pro mě úplně hrozný. A musím říct, že na konci kampaně mi vlastně ti, co to natáčeli, řekli, že si odnáší jedno velké poučení, že i desetiminutové video se mnou se dá natočit za pět minut.

Já v tuto chvíli děkuji divákům na YouTube a na stream.cz, že jste se dodívali až sem, nebo případně pokud nás posloucháte, že jste doposlouchali až sem, protože další část dnešního mešapu bude dostupná už pouze pro předplatitele na herohero.co lomeno Michael. A v další části se budeme bavit například o kočovném stylu života, o tom, jak pro obě dámy je důležitá rodina, nejenom v práci, nebo také o jejich vztahu k menšinám a také se dozvíte, proč je Bára Hrzánová vinetů. Takže si rozhodně pustíte i další část tohoto mešapu, který je dostupný na herohero.co lomeno Michael. No jo, já jsem v podstatě starý cigán co říkám na to, že Evropská unie zakazuje chovat slepice venku. Já jsem úplně jako stuhla říkám, jak jako Evropská unie zakazuje. Byl velký zákaz, že Nerudová už nemůže do, za, do žádného pořadu s paní ministriní. Nějakou míru regulace jako budeme muset najít, jinak to naše společnost úplně rozklíží. Kvůli prostě bandě um, hulvátů k společensky tolerovaných, tak my slušnější přijdeme ve spoustu legrace. Vždycky ta změna nastane přes nějaký velký že se něco velkého musí zlomit. Já jsem, já jsem se vás na to schválně ptal, protože já jsem si vás chtěl vyzkoušet. Poznáte, co je tohle? Guláš. Co to je? To jsou žlučníkové kameny, které minule ukázal Tomáš Šebek. A to... U Václava Moravce to jsem si říkala, hmm, tak to už nedává ani, ani paní Danuše. to nedává. To už nejde.